Nicméně, stará známá nabíječka, jo, je to 12 V, starší Lidlovka, jo, baterky do toho mám, já ho používám taky, používám to vlastně na té Dremelce ještě, ale Dremelku už jsem objednal novou, takže určitě uvidíte ve videu. Zkusíme, uvidíme, objednal jsem z Dálného východu nějakou Dremelku za solidní peníze, nevím, jestli bude tak solidní kvalita. Každopádně vrhněme se tady na tu nabíječku, já už jsem se na ní díval, páč už to je otevřené a už jsem preparoval malinko, jo. Čili zkontroloval jsem si, co šlo pípákem zkontrolovat, jo, takže vezmete nabíječku, zkontrolujete si od začátku diodovým testem ty polovodiče, to znamená první pojistku, která je zde, takže zde pojistka žije, jo, zde jsou usměrňovací diody, žije, jo, tady na tuto se dostanu, žije, na tuto, žije, jo, ty diody žijou, jo. Každopádně tady je rezistor o malé hodnotě, který snímá úbytek napětí. Jo. Ten je v pořádku. Jo. Dále je tady 431 s obtočlenem, klasické zapojení. Je tady vlastně usměrnění z transformátoru, z primáru na sekundár, takže tuto diodu si taky prověříme. Jo. Schottkyho dioda je tam v pořádku. Jo. Toto se mně všechno jevilo v pořádku. Tady je polovodič, jo? Polovodič, ten MOSFET na tom spínaném zdroji. Ten jsem taky změřil. Jo? Změřil jsem ho tady normálně do zkratu, jestli není vlastně ve zkratu. Tady je, jo? Polovodič. Jo? Polovodič nevykazuje žádný zkrat. Čili tím pádem, když budu řešit jenom ten primár, což je oddělené tady tou čárou, tak nás zajímá tady ta část, aby nám šlo napájení do té druhé části. Napájení tam samozřejmě nešlo. Takže jediné, co zbývalo, tak vytáhnout tady ten driver. Jo, tam je takový jakoby malinký driver, to si ukážeme za chvilečku na mikroskopu. Tak jsem ten driver vytahl, jo, protože si myslím, že je špatný. Jo. Jak si to potvrdím, že je špatný? Ten driver nezměřím samozřejmě, jo? A než bych ho objednával, tak bych potřeboval vědět, jestli je ten driver špatný. Má to 6 nožiček, je to 5 šváb. Každopádně se nám naskýtá jakoby řešení, že vlastně kudy tudy si dáme stejnosměrné napětí 12 V a pustíme to na ten sekundár, vynecháme ten primár, který nám nefunguje primárně. Takže já to dám tady na tu diodu, jo, na tady tu diodu vlastně, která to usměrňuje, jo, tak si dám vlastně plus, jo. No a potom jakoby přivedu minus, jo, na minus, jo, kde je vlastně přivedené minus, jo, což je tady ten kondenzátor třeba, jo, filtrační. Takže tady na ten minus můžu přivést minus, jo. Jak vidíme, takže na zdroji se nic zásadního neudálo, jo. Je to tady na tom zdroji, kde se nic zásadního neudálo. Si ten druhý vypnu pro jistotu, ať vás to nemate. No a na druhou stranu my vidíme, že ta ledka nám svítí. To znamená, že jakoby, jo, to chce nabíjet. Zkusíme tam dát baterii a přeskočí to na červenou ledku. Nevím, jestli to vidíte. Já vám to tady zkusím zprostředkovat. Takže dám tam baterii, terasky, jo, nabíjíme. Jo. Vyndám baterii, nenabíjíme, nabíjíme. Takže vidíme každopádně, že vlastně sekundární strana funguje. Jo? Primární nefunguje, v primární straně jsme zjistili, že vlastně polovodič je dobrý, usměrňovač je dobrý, jo? Pojistka je dobrá, takže jo, nevyvalilo to ani pojistku. Každopádně ještě je na snadě zkontrolovat ten obtočlen, jakoby, jestli funguje, jo? Ale když mi nejde nikde žádné napětí, tak je zbytečné ho kontrolovat. Já bych potřeboval mít potom napětí na té 431, jo, na té diodě zenerové, jo, programovatelné. Takže každopádně budu řešit jenom
primárs. Jo? Sekundár jede, jo? Tady je prostě odčítání toho úbytku napětí, je tady nějaký integrovaný obvod na řízení toho nabíjení, ale každopádně tady se mně nezdálo, co? Tady se mně nezdál ještě kondenzátor, jo? Kondenzátor se mně nezdál, což je tady tenhle většinou, ten je vlastně jakože napáječ toho driveru, jo, tak ten jsem vyndal, změřil, ten je v pořádku. Ještě u toho driveru bývají dvě diody, jo, ty jsou sice tady skované, nejdou vidět, jo, ale tady jsou označené na tištěném spoji, takže jsem je proměřil a ty ve zkratu nejsou. Takže opravdu nám zbývá jenom ten driver, jo, takže my si vezmeme mikroskop a budeme pokračovat. Že já vám zkusím nahrát to z toho mikroskopu přímo, jo? To znamená, že tohle uvidíte ještě, jak to vypadá z té karty, kde to nahrávám vlastně, jo? Takže teď si to odsajeme si to jakoby ten přebytečný cín tady, jo? A vidíme tam, že ten integrovaný obvod je černě ohraničený, teďka to jde krásně vidět. Jo, že to je tak černě ohraničené, že vlastně vidíme, kde on má vlastně tady ten začátek. To znamená, toto je pin 1, jo, toto je pin 8. A vezmeme si toho švába, nevím, jak je otočený, jestli správně. To uvidíme pod mikroskopem. Jo, správně, tady má tečku. Jo, takže já si tam teďka dám si ho bokem. Teďka si tam nanesu pájecí pastu. Teď si tam naneseme pájecí pastu. Tak, pájecí pastička je tam. Asi v pasti. Kamaráde, já tě teďka pěkně zapájím. Jo, takže zapájíme tě horko vzduchem. A jestli budeš chtět nebo ne, tak tam půjdeš. Si to musím podržet normálně. Takhle. On si potom ogara stejně sedne, jak bude chtět. Takže teď uslyšíte horko vzduch a možná taky. Uvidíte, tady vyndám ty vodiče, co mi to vadí, a možná taky uvidíte, jak se to zapájí. Jo, takže zkusím to nahřít tak, jak to je. A uvidíme. No, už se nám to přeměňuje v cín. A tady se nám to chytlo, takže já si to malinko požduchnu. Tak, šup, skočil tam ogara. Skočil jak do galoší. Takže to malinko prohřejeme už jenom, aby jsme to vytavili trochu. A já si myslím, že to bude all right. Takže zkusíme se ještě na to podívat. Ještě s tím přísvitem. Ten přísvit tomu nedělá moc dobře, lepší je to bez toho přísvitu. Jo? Každopádně si myslím, že zaletovaný je tam dobře. Si tady zpátky kameros, unos kameros, momentos,
A Mareka teďka pěkně bůchne ten tišťák na ochranu zásuvku. Takže tak to bude. Ochranu zásuvečku máme přes oddělovací trafo. Jo? Tak jenom abyste věděli, že nespočívá ta ochrana v tom, že tam máte žárovku a budete si myslet, že přes tu žárovku vás to neliskne. Tak vás to pěkně vyliská. Takže podstata celé té věci je ta, že žárovka je tam na to, aby pohltila zkrat a vlastně oddělovací trafo je tam na to, aby vás to nevylískalo. Jo? Jo? Takže tady máme přívod 220 V, takže tam dáme ty krokosvorky. Dáme tam krokosvorky. Takhle. Jo? Obrátíme si to, aby jsme něco viděla, teta. Aby jsme teta něco viděla. Jo? Takže já tady zhasnu. Kdyby to náhodou chtělo fungovat, tak uvidíme ty diody. Zapnu tu zásuvku a jdu najíždět napětím. Jo? A ejhle, dívejte se na to, lidé dobří. Zkusíme tam dát batérečku. Opatrno, ofafrno. Jo? Jestli se mě podaří kontakt, podařil. A jak vidíte, tak vám ještě ukážu jednu věc. Jak já mile zatížím tu nabíječku, ten spínaný zdroj, tak on vlastně začne mít odběr ze sítě. Teď má odběr téměř nula. Jo, můžeme si to změřit. Ale jakmile já to zatížím, vám to tady ještě ukážu, jakmile já to zatížím vlastně tou baterkou, tak to sledujte. Jo, se to projeví, ten odběr, tím, že se rožne žárovka. Jo, ale nyní, kdy už mi nabíjí nabíječka, tak už tu žárovku můžu vypnout na té ochranné zásuvce, já už to vypnu úplně. A vlastně můžu jet jakoby bez žárovky napřímo. Jo? Takže necháme to scípnout, protože tady ten konďůr, ten kope, to je kopací konďůr a to byste dostali pěkně ranu. Tam je 300, přes 300 V, 360 V tam bývají. Jo? Takže 300 V nechcem do prstíku, to dělá takové pěkné dírky, vám to vypálí. To je skoro jak puchýř, ale je to taková dírka spíš propálená do masa. Takže to nikdo nechce a bolí to. A tím pádem bych to považoval jakoby za hotové. To znamená, přivedli jsme opět k životu další elektronabíječku. Takže my to můžeme vlastně smontovat a odevzdat jako opravené. Takže a závada je zde. A to si představte, když tohle dáte někomu, co jsem tam měl špatné? Toto jsem tam měl špatné. A tam to nejde ani přečíst, co na tom je. To je prdel, že? No, moc to není prdel, když borec má doma nářadí a nemá to čím nabít. Jo? A tato nabíječka už je starší, tak vůbec nevím, jestli se ještě vyrábí. Jo? Ona je podobná té nové, tu mám já, to já vám to ukážu, to je podobná jenom, ale to není stejné. To není stejné, protože tato nabíječka jednak vypadá jinak, ale o to nejde. Tu baterku, tady tu starou, ta vypadá takhle, ta stará baterie, tu tam nedáte ani do té nové nabíječky, jenom do té staré. Jo? A ta nová baterka, ta má 1, 2, 3, 4 kontakty. Jo? 1, 2, 3 a čtvrtý z vrchu. Jo? A ta tam krásně padne. Jo? Takže kdežto tadle má 1, 2, 3 a paradoxně, když vlastně to dáváte do toho, tak se to nabíjí přes plus a ten třetí kontakt. Jo? Takže to je prostě na jiné baterky. Tak vůbec nevím, jestli by tady na toto ještě byla nabíječka. No. Já používám tyhle, jo? To je vlastně malá vrtačka Performance černá. Takže tak lidi dobří. Takže to by bylo asi všechno, co se týče této opravy. Já už vás nebudu zatěžovat tím, jak to sešrubuju jenom, když už to funguje. No a co dodat? To, co vždy, bastlete, bastlením se nejvíc naučíte. Ať vám to samozřejmě jde od ruky. Ať vás to hlavně baví, člověk nemůže dělat něco, co ho nebaví, jo? Takže někoho baví úplně něco jiného, tak třeba ať jde na ryby, když ho baví a ryby. Každopádně každý máme svůj koníček a je dobré, když člověk se má čím zabavit a dělá mu něco v životě radost a může si u toho vlastně oddechnout a relaxovat svým způsobem, i když pracuje a dělá. Takže vám přeju, ať máte úspěšné bastlení, úspěšné opravy,
Kdo nemáte odběr, tak si na to klikněte, ať vám neuteče další video, pokud chcete. Já vám děkuju samozřejmě za podporu. A ti, co máte stejný koníček jak já, tak samozřejmě vás sleduju bedlivě velikým okem. A taky vám držím palec, jo? Takže děláte to dobře. Jo, je vás hodně, jo? Takže Paul třeba, že? Takže Palinko, to je můj učitel, tak já ho zdravím, Palino, zdravím tě. Já ti tam píšu vždycky, že jsi boss, protože tebe sleduju asi tak nejradši, ale... Sleduju všechny, Marfiho, sleduju Beckera, sleduju Amperáka a tak dál a tak dál. Jo, spousty věcí jsem přebral z jejich kanálu, to znamená dobrý nápad, jo, a dobrá volba třeba příslušenství do dílny. Jo, rád si nechám poradit a proč vymýšlet něco vymyšleného. Jo, chcete koupit, dám příklad, multimetr, tak máte nějaký rozpočet a určitě je dobré se první podívat na internet, co je dobré, co je špatné a co vás tam za funkce zajímá, aby to mělo, nemělo, aby tam byla nějaká kvalita. Takže jo, od tohoto je, aby jsme si ty rady sdělili, aby jsme se o to podělili a byli všetci chytřejší. Tak jo, čau lidi, u dalšího videa, čus.